Živočišné druhy, které se k nám na naše území dostaly díky člověku a kterým se tu daří, říkáme invazní. Tito tvorové přitom často představují nebezpečí a ohrožení pro původní faunu i flóru. Invazní druhy často nemají přirozené nepřátele, což zlepšuje jejich podmínky pro růst i rozmnožování. Postupem času pak tito vetřelci dokáží změnit prostředí, které napadly, čímž ještě zhoršují podmínky pro původní živočichy. V České republice existují desítky druhů zvířat i rostlin, které jsou považovány za invazní a způsobují mnoho problémů. My se proto společně podíváme na několik druhů těchto invazních zvířat. Kromě invazních tvorů však může být problémové a nebezpečné i používání veřejných sítí bez ochrany. Proto než se podíváme na škůdce v Česku, představím vám sponzora dnešního videa, VPN-ku od Nordu. Tato služba vám umožní anonymní prohlížení internetu, ať už na mobilu, počítači, tabletu či jiném zařízení. Každou chvíli se můžete dočíst, jak je nějaký člověk, třeba senior, okraden o peníze. Je tedy jasné, že na internetu se musíte chránit a dávat si pozor. Pokud tedy využíváte veřejné Wi-Fi připojení, přemýšlejte o ochraně svých dat a informací. Já osobně využívám spíše možnost obejít zamčené stránky například z USA, které GDPR nedodržují a neumožňují tak návštěvu evropských čtenářů. Dalším využitím je pak třeba získání lepších cen u zboží či služeb z jiných částí světa. NordVPN nabízí připojení 6 zařízení najednou, dvojité šifrování dat a více než 5000 serverů v 60 zemích světa. Využijte dvouletý plán a získejte 4 měsíce navíc zdarma přes můj odkaz nordvpn.com/farky. A v případě nespokojenosti pak máte záruku 30 dní na vrácení peněz. Prvním na seznamu je vetřelec, který je doslova bezpáteřní a který původně žil jen v severní části Pyrenejského poloostrova, západní Francii a jižní Anglii. V polovině 20. století se však se stále zvětšujícím se obchodem zemědělského zboží dostal i do dalších částí Evropy. Na plodech i sazenicích tak začal cestovat plzák španělský, který jako první navštívil hornaté Švýcarsko. Odtud se rozlezl do okolních zemí Německa, Itálie a Rakouska. V 80. letech už byl pozorován v celé západní Evropě. K nám se však nedostal, neboť přes železnou oponu do Československa neproudila žádná zelenina. Se sametovou revolucí však nepřišlo jenom volné obchodování, ale i plzák. Ten zde nemá žádné nepřátele a je i imunní vůči parazitům. Vyhovuje mu i naše klima, má rád suché prostředí, což s klimatickými změnami jen zvětšuje prostor pro jeho působení. Zbavit se ho je tak téměř nemožné, dokáže totiž přečkat i nepříznivá období. Dalším trvalým turistou u nás je mýval severní, druh, který původně pochází ze Severní Ameriky. Díky jeho zbarvení v obličeji se mu říká bandita, ten přitom začal ničit zdejší přírodu poté, co se do Evropy dostal v první polovině 20. století. Několika jedincům se totiž podařilo uniknout německým obchodníkům a díky blízké hranici se tak dostal i na naše území. Jednalo se tedy nejprve o utečence z německých farem, později i těch našich. Koncem 20. století pak byly mývalové zaznamenáni na 13% našeho území, ale celkově jich v Evropě žije několik milionů. Rádi se vyskytují poblíž vody a aktivní jsou převážně v noci. Jejich potravou jsou drobní savci, ptáci, žáby, ryby či hmyz. Zároveň nepohrdnou ani různými plody, bobulemi, semeny či ořechy. V Evropě se jim pak daří, protože tu nemají přirozené nepřátelé jako v Americe, kterými jsou například puma, vlk či rys. Díky tomu tak konkurují našim druhům, jako jsou jezevci či kočky divoké. Další invazivní druh podobného jména je psík mývalovitý, který však pochází z opačné části světa, z jihovýchodu Asie. I zde šlo převážně o chování v zajetí z důvodu kožešiny a jeho importování dále do světa. Na území České republiky se začal objevovat v oblastech severní Moravy, Slezska a severovýchodních Čech po roce 1960. Od roku 1971 do roku 2000 bylo uloveno celkem 774 jedinců, během následujících 9 let to však bylo už 5515 jedinců. Jeho potrava je pak velice podobná mývalům, oproti mývalům má však mnohem lepší reprodukční vlastnosti. Zatímco mýval má 3 až 5 mláďat, psík mývalovitý má v jednom vrhu 5 až 8 mláďat, neobvyklý však není ani počet 12 mláďat. Rizikem tak mohou být právě zvětšující se počty tohoto druhu v posledních letech. Úvod se také zdržují vodní krysy, takto se občas říká nutrím, které utekly z kožešinových farem a které osídlily břehy českých řek a rybníků.
Původně z Jižní Ameriky se toto zvíře dostalo do mnoha oblastí Severní Ameriky, Asie i Evropy, kde se postupně stalo součástí místní fauny. Tento vývoj se v průběhu posledních 50 let odehrál i u nás. Z výskytu jen pár jedinců na několika místech se tak během 10 až 15 let postupně rozšířili do povodí řek. Největší početnosti nutrie dosahují na místech v povodí Labe, na Jižní Moravě a v jihozápadních Čechách. Nutrie mohou mít mláďata po celý rok. Omezením u nás jsou však tuhé zimy, které v tomto období rozmnožování zabraňují z důvodu nedostatku kvalitní potravy. Výjimkou jsou však místa, kde lidé nutrie krmí dobrovolně, čímž jim dovolují plodit potomky i v zimě. Odborníci však varují, že ačkoliv se mohou rodinné vycházky k řece s taškou krmení zdát jako dobrý nápad, zvyšování početnosti tohoto invazivního druhu by se podporovat nemělo. Někdy k tomu dochází, když lidé dokrmují třeba bažanty či kachny, nevědomky však pomáhají i těmto nezvaným hostům. Nutrie v současnosti nepředstavují zásadní problém, v budoucnosti by však jejich rozmnožování mohly pomoci změny klimatu. Podobně jsou na tom i další tvorové žijící blízko vod, ondatra pyžmová a norek americký. Oba druhy pochází původně ze Severní Ameriky. Méně rozšířený je norek, do Česka doputoval kolem 20. let 20. století a jedná se o potravního oportunistu. To znamená, že nepohrdne jak bezobratlými, tak i všemi skupinami obratlovců. Díky tomu tak ovlivňuje přirozené biotopy živočichů vázaných na vodu. Hryzce, kachny, ledňáčky, užovky nebo třeba raky. Škody pak působí i v chovech ryb. Mnohem rozšířenější je již zmiňovaná ondatra. Tu do Čech na své panství dovezl roku 1905 hrabě Josef Jeronym Colloré do Mansfeld, odkud se tento rychle množící se hladovec do roku 1914 rozšířil na celé české území a následně i do celé Evropy a Asie. Po jejím zavlečení se přitom očekávalo, že, podobně jako nutrie, způsobí značné problémy. Ukázalo se však, že se stala běžnou součástí mokřadních ekosystémů a v podstatě zdomácnila. Problémem při přemnožení však mohou být škody na hrázích. No a nakonec zamíříme rovnou pod vodu. Prvním zástupcem je želva nádherná, která obývá naše mokřady, rybníky, jezera a slepá ramena řek. Ideálním místem jsou pro ní lokality s měkkým dnem, ostatně na dně v bahně i zimuje. Do Evropy se dostala ze Severní a Střední Ameriky. První datované odchyty v Česku pak pocházejí z 80. let 20. století a jde s největší pravděpodobností o utečené nebo vypuštěné druhy z domácích chovů. Její potravou jsou bezobratlí živočichové, drobné rybky nebo obojživelníci, což pro některé lokace znamená velký problém. Navíc může šířit patogeny a rušit vodní ptactvo při hnízdění, želvy totiž ke svému vyhřívání na slunci využívají právě jejich hnízda. Tento druh želv se může dožívat až 40 let. Výhodou pro nás je však to, že zdejší klima je dosti studené a tak se želvy nádherné v Česku nerozmnožují. Co se rybích zástupců týče, tak hlavními invazními druhy jsou karas stříbřitý a střevlička východní. Oba dva vetřelci se k nám dostali z Maďarska počátkem druhé poloviny 20. století. Střevlička původem pochází z východu Asie, původ karase však není úplně jasný. Je možné, že v Evropě žil i dříve, co však víme je, že se tento druh v Číně chová už přes 2000 let. Oba druhy se rozšířily po celé republice a ani jeden není moc dobrým obyvatelem našich vod. Malá střevlička dokáže díky dlouhému období rozmnožování potlačit konkurenční druhy, zároveň napadá i jiné druhy ryb, kterým poškozuje i hlubší vrstvy kůže. Pohybuje se v hejnech a vyhledává stojaté mělké vody, ideálně s porostem vodních rostlin. Oproti tomu karas stříbřitý může žít jak v tekoucích, tak i stojatých vodách, v jarním období pak táhne proti proudu a umí překonat i peřeje. Je odolný vůči znečištění vody, nedostatku potravy a přežije i značné poranění díky silným šupinám. Ty ho tak chrání proti predátorům, kteří si proto vybírají jiné druhy ryb. Díky své houževnatosti tak vytlačuje ostatní ryby, jako třeba původní druh karase obecného. Velkým problémem je i rozmnožování gynogenetickým způsobem, tedy že samice se může rozmnožovat i bez samce, všechny potomci jsou však opět geneticky stejné samice. Každá z nich pak může ročně naklást 10 000 až 150 000 jiker. K zaplavení nové oblasti tak doslova stačí jediná ryba. A poslední na seznamu tu máme asi nejhorší případ invazních druhů, raka signálního a raka pruhovaného. Oba dva druhy pocházejí z oblasti Severní Ameriky a postupně si pomocí obchodníků našli cestu i k nám do Evropy.
Rak pruhovaný se k nám dostal pravděpodobně samovolně proti proudu labe z Německa. První exemplář byl odchycen roku 1988. Pomocí labe a Vltavy se tak proti proudu postupně rozlezl do všech propojených toků. Jeho výhodou je, že je tolerantní i vůči slané vodě. I zde se samičky mohou rozmnožovat bez potřeby samců. Oproti tomu rak signální byl u nás vysazován jako náhrada za mizející populace domácích druhů raků. V České republice je však hodnocen jako nebezpečný, protože vytlačuje populace domácích druhů raků díky své vyšší agresivitě, rychlejšímu a úspěšnějšímu rozmnožování. Oba tyto druhy však představují velké nebezpečí, protože to jsou bezpříznakoví přenašeči račího moru, vůči kterému jsou však imunní. A zatímco naši raci říční nebo bahení jsou velice citliví na čistotu vody a fungují v podstatě jako přírodní ukazatel čistoty, jejich přivandrovalí příbuzní tyto problémy nemají. Ti totiž přežijí i silnější biologické znečištění vody, čímž získávají obrovskou výhodu. S tím, jak roste počet invazních druhů, zvyšuje se i potenciální nebezpečí pro biologickou rozmanitost nejen v Česku, ale i v Evropě obecně. Problémem je ale společný přístup jednotlivých zemí. Některé země se touto problematikou zabývají a již přijaly příslušné právní předpisy a programy, jiné však doposud takovéto plány nemají. V boji s vetřelci je však důležité jak včasné odhalení, tak i spolupráce veřejnosti. Nekaždý totiž ví, které zvíře či rostlina jsou invazním druhem a tak je nevědomky podporují krmením. U rostlin zas může docházet k šíření ze zahrad, kde je cizokrajné rostlinstvo vysazováno jako okrasné. V popisku videa jsem tak přidal odkazy k tomu, co dělat, když najdete invazní druh. Dále tam najdete i 4 druhy, které u nás ještě nejsou, ale obrazně řečeno již klepou na dveře. Patří tam například velice obávaná sršeň asijská, která jako ostatní na seznamu představuje obrovské nebezpečí pro naše včely. Jakýkoliv případný nález je tak nesmírně cenný. Moderní technologie pak nabízejí například i mobilní aplikaci Biolog, ve které můžete nebezpečné druhy vyfotit a jejich lokaci zaznamenat do databáze. Abyste ale pomohli naší přírodě, tak nemusíte chodit na lov mívalů, stačí jen šířit povědomí o invazních druzích, proto sdílejte toto video, ať i ostatní lidé vědí, proč například není správné krmit nutrie. Tak toto už je vše, já jsem Farky a těším se na vás u dalšího videa.